Čuste lidi, zdraví vás Quadro LP a dneska to bude zase z Take It Lightu a ještě než bych začal natáčet, tak mám ještě takový 2 informace. Ta první informace je taková, že jsem měl, promiňte, jestli to slyšíte, tak někdo mi píše na Facebook, ale toho si nevšímejte. Ta první informace je taková, že jsem měl počítač opravně, takže vůbec mi nic na ploše nezůstalo. Takže tam ty světy, co jsme měli rozehraný, tak ty tam už vůbec nejsou. A ta druhá věc je teda, jak jsem říkal, že kvůli tomu, že jsem to měl popravně, tak budem teda začínat zase nový videa. A já myslím, že bychom se mohli pustit do toho hraní, aby jsme taky něco pořád uhrali. Tak jo, tak jdeme na to. Tak jsme se dospali tady na pláži, tam jsem ještě viděl v dálce takový ostrov, tam bychom mohli jít. Tam to vypadá celkem hezky. Tady je zimní biom, který zrovna, slyším skoro, který zrovna nemám rád. Takže tam určitě nepůjdeme. Fajně se to motá teďka. Tak. A určitě ještě, jak jsme minule točili se to ze serveru naplno.sk, tak z toho se taky bude točit. Jestli budete chtít. Možná, že budeme točit i s někým, nejenom sami. A myslím, že bychom si to teda mohli doplavat na ten ostrov. A ještě předem tady si zabijíme pár zvířat, aby jsme měli co jíst. Tak. Tady gruntík ještě. To teda za začátek teďka všechno. Jinak určitě ze začátku bych se chtěl jít podívat do jeskyně, aby jsme měli hnedka na začátek nějaký suroviny. A hele, tady máme zrovna hnedka Rubber Tree. Počkat, jsem zapomněl na jednu celkem dobrou věc na Rubber Tree. To je jedna taková věc, ze který se vlastně z tady toho vyndá ta guma, nebo co to je. Kliknete na to pravým tlačítkem na myši a vyndá se vám to takhle. Ale normálně rukou to nejde. Musíte na to mít teda jenom to tree trap, tady to. Doufám, že nám z toho padne nějaká sazenice, to bych byl celkem nerad, kdyby nepadla. Tak, ale další styky rezín. Já chci sazenici. Nemám. Ona mi fakt snad nepadne. Ježíš. To vypadá blbě. Jinak taky se omlouvám za ten kašel. Když to bude moc hlasitý, tak si to určitě slumte, ale bohužel jsem něco chytil, jsem nachlazený. Aha, tady máme rovnou stone. Což se teďka na začátek hodí, třeba se prokopeme do nějaký těžky. A jinak zase nemám koupenou verzi toho Bandicamo, takže jsme zase zpátky u videa. Za ten menší střih se omlouvám. Mamka mě volala na večeři, znáte to? No, takže jsem to musel střihnout, protože video bylo divný. Ale jsme to tady nechali běžet. Oh shit, 3 spiderové. Ne, 4, 5! Ježiš! Tak to mizíme.
To je neštěstí dneska. Nepadneme se za sazenice z Rubberwoodu. A ještě tady budu ke všemu muset zabít 5 spiderů najednou. Oh shit. Jestli mě ten blbec tady zabije. No a teďka tady ještě někde skeleton. Oh shit. Já nechci, já tady nejsem. Trefil se úplně jinam, ale to je jedno. Ne. Tak to už ne. Ne. Došel mi hunger. Ježiš, co to bude za video? Ne, tak to ne. Pane bože. Tady creeper ke všemu. A skryjem se tady. Nebo nevidím! Pane bože. Vypadni ode mě. Já se bojím. Zabijem ho tady proutkem. Jo, povedlo se. To ne. Tady ta noc je nepřežitelná. A já ji přežil. Už nevím, co tam bylo za sračky. Tak čic. No tak. Tady to se mi nechce riskovat. Co tady na mě tak pořád blbě koukáš? No. Ne. Já tady nejsem. Nebože, to se nedá přežít. Ještě No jasný. Teda, takhle. Cože? Ježíš, já myslel... Ne. No, schválně co z toho vznikne teda teďka. Doufám, že ten charcoal. Jo. No, a tady to je teda náš byt na začátek. Hodně dobrý. No, anebo aby jsme si to video tak moc nezdržovali, tak já dám menší střih, než teda bude zase ráno. Tak dobře, zase natáčíme, už jsme se konečně dočkali rána a je čas vyrazit, není čas vyrazit. Nejdřív se musíme postarat o tady ty blbce. To nevypadá dobře, to nevypadá dobře ani za nic. Vlastně, proč já to dělám tak složitě? Když můžu udělat prostě jenom jednoduchou věc. Ne. Pane bože! Jo, to bychom měli. Padl nám z něho i suřík. A tady je teda vhodný čas na ukončení. Takže čau zase u dalšího videa.